Čus lidi, já jsem Skiller Joker a dneska jsme na Counter Strike 1.6 non-steam. A dneska jsme na serveru také, ty vole, jsme také na Call of Duty 2. Oh shit! Ne! Oh, on se respavnul, jo? Ty se z hajzle respavnul, jo? Ty vole, kde je? Kámo, zachráním tě! Shit! Ty zachraň mě! Jaká čupka? Jo, tady ta. Juhu! Super! Tak, snad se vám tento díl bude líbit. Pokusím se rád ty vole, já jsem selek. Ale já mě neviditelnost. Pokusím se dát nějakých 30 kilů, jako včera. To jsem si tady jen tak hrál. Nechtělo se mi zrovna natáčet, no. Ale snad... Mám to, ty vole, já jsem se zase... Headshot! Jo, dobře, já. Jak můžete vidět, teď máme... Jo, to vlastně nejde vyhodit. Bych vyhodil ten item. Jak můžete vidět, máme teď 4 killy a 0 úmrtí, což si myslím, že je super. Na začátek. Bug? Ne, to nebyl bug, to byl tady ten. Headshot. To je šulin! Bože! Mi budeš nadávat, jo? Mi tady nadává jako lamka blbá. Já ti dám lamka blbá. Nemáš tam lézt? Parchant jeden. Mi bude nadávat. To mu jako nedaruju hajzlovi. Ty naši jsou ale svině. Chodí 2 na 1. Ty No, nevadí, jdeme znova. Já jdu něco zkusit. Teď vám říkám, že budu 100% mrtvej, protože tudy to je fakt nebezpečný chodit. Ale pro vás to udělám. Vidíte? Takovej headshot. Headshot jak svině. Headshot další, to si děláte prdel. Dneska se mi zase daří. A headshot. 3krát headshot. Tak tu jdeme ještě jednou, kurva. Doufám, že se vám tohle teď líbilo. Doufám, že ano. Protože to byla celkem jako dobrá akce. Ty vole. Už mě čekal, Parchant. Už mě čekal tady. Už tady na mě čekal. Parchant jeden. To jsou sračky, když lezou na takovej... Na ty textury. Vidíte? On je na textuře, ten policista. Já vám ho ukážu. Tento policista je na textuře. Ban mu! Ten tady kempí. Ban! A to je jenom na adminovi. Já s tím nemůžu nic udělat, bohužel. No vlastně jo, můžu, no. Můžu to natočit a dát na fórum. Ale já tam chodím občas taky, když už mi to jako fakt nejde. Takže nemůžu nic říkat. To je blb! Proč střílí po tolika kulek? Nebo proč to za ním nejde, to je debil. Jo, takový dement. No, dneska asi 30 kg nedám. Dneska dám 20.
to zmírním, aby to video nebylo zas tak moc dlouhý. Koukneme čas mapy, 10 minut. A do těch 20 kg mi bude trvat tak 8 minut možná. Plus minus. Odhaduju. Pauza, odhaduju. Neříkej, že tam půjde s tou brokovnicí na nic. To je vůl, on tam neumí ani vyskočit. Boom. Nice. Hej, jedeme dál. Jedem. Tak. Předtím tady na nás čekal. A tomu nedaruju. To by taky ne. Ale. Headshot. Tak byl pěkný. To musíte uznat, že byl jako fakt pěkný. Kurva. Musíte uznat, že byl jako opravdu pěkný tenhle headshot, jak byl v tom okně. To bych chtěl mít taky tuto, big granát. To je Parcham, on tady kempí. To je ten, jak nás asi zabil předtím, no. Ne, to by nemělo být on nás. Tak ještě 9 kg. A pak to ukončím. Aby to video zase nebylo extra dlouhý. Parchant jeden. Hajdalák. Podívejte se ho, jak tady kempí hajzlové. Kuk. Ne do prdele. Proč ty vole? Mě štve. Já chci přebít. A oni mě zabijou. Jsou hajdaláci. Vidíte to? Vidíte ty lamy? Vidíte to? Prostě musí být na textuře. Pochopíte takový lamy? To je nápad. Teď mě napadl jeden nápad. Tento díl bude s Famasem. Jenom s Famasem. A příští díl bude se snajpou. A říkám vám, že na žádný textury nepolezu. Vám říkám. Bum. Tak. Ještě 7 kg. A čas mapy je 7 minut. Nevím, co říká, protože já mu vůbec nerozumím, má strašně slumený mikrofon. Což je pro něj na hovno. Dobře. Já to jdu udělat jako oni. Schválně, jak se jim to bude líbit. Tak nic. Táhle ten čurák musí táhle kempit. A víš? Sniper. Hajzl jeden. Ukážu jim Harantum jedno. Parchanti. Hajdalácký. Kempený. Tak ono jich je 7, no. Taky dobrý. Tak, jdeme dál. No, tak to se mi nepovedlo. Teď schválně nebudu vůbec mluvit. Dokud mě nezabijou. Teď. Jak se mi podaří. Teď. Od teďka.
OK, kašlu na to, protože to by celý kolo bylo ticho, to se mi nějak nechce. Aj shit. Přežiju to. Jo, dobrý. Jo. No, tak ještě 6 kilů, to musím dát. Bych musel zabít všechny. Což se teda 100% nestane. Ale. Neke. Vážně? Jo. Skiller Prey skiller. No jo. To víš, že jo. Jasný. Viděli jste to? Viděli jste to? On byl úplně za texturou. Nesmí. Ban mu. Admine, pokud se na to díváš, tak mu dej ban. Což pochybuju. ale, pojď vylez. To je šťuba. Jo, dali jsme ho. Jo, další. Tady nikdo není. O jo. Vyžírky. To je epický. Tak to je vytrolím, pokud tam někdo bude. A bude jako mířit takhle na žebřík. Tak já to tam takhle skočím oknem, to bude prdel. Co ty chceš, kámo? Headshot. Kukuč. Takovej nešo, ty vole. Tak, ještě jedno kolo. Buď to dám, nebo nedám. To je jenom na náhodě. Ano, tady někdo jeden napsal rychlé kola. A já musím souhlasit. Je ti vidět Gana, kámo? Aha, tady nikdo není, já myslím, že tady bude někdo. Dokonce jsem v tom i doufal. Tady taky ne. Tak já se s váma loučím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete dát like. Ale to spíš dejte. Ještě jednou, pokud se vám tohle video opravdu líbilo, dejte like či odběr. Kdybyste chtěli něco natočit, cokoliv, nebo se na něco ty vole zeptat, napište to do komentářů. Rád vám odpovím. Takový headshot. A těším se s váma na příští video. Čus.